Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se máte, holky? Já se mám krásně. Jo? No. A to počasí, jako zvládáte to? Já jsem naštvaná úplně neuvěřitelně, protože prostě bylo hezky, nás to navnadilo a teď zase... Já jsem konečně, když vy jste už vypadli, tak se teda ten bazén v úterý večer vytopil na těch 30 stupňů. A začalo pršet a bylo, pršet, bylo 13 takže, stupňů. Takže to je díky tobě, Martio, kdybyste ten bazén nevytápila, tak... Ne, to je díky sousedce, která si zřejmě vedle mě staví plovárnu. Tak to je karma asi. Víš, taky řekl, tak si tak jako řekli, že tak, ty si staví plovárnu, tak tady nebude hezky prostě. Je takhle, to myslíš. Ladíte čtvrteční Late Night Show 3 v jednom na Evropě 2. Přátelé, pokud se nejste úplně jistí, že člověk, s kterým jste se teď třeba nedávno seznámili, potkali, je jakože jeho zájem je ten stejný, nebo takový, jaký by měl být, aby to dopadlo do vlastně k nějakému jako vztahu, nebo třeba jestli ten člověk má zájem prostě. No, jestli, ano. Jestli prostě nevíte, že ten člověk má zájem. Říká, kurva, co z ní vyleze, ty vole. Jo, bylo srozumitelný. Už to chápu. Tak tady mám pro vás pár tipů, jak to můžete poznat, jo? Jak to můžete odhalit. Jo, jestli má teda o mě frajer zájem, ano, jo? Jestli... Takovej, jaký bych si přála. Ano, aby se spolu začali randit, nebo abyste spolu třeba skončili jenom v posteli. Jak, co záleží, co si přeješ. Jak jenom, to je dobrý v posteli skončit. No, postel stačí kolikrát. Ale prvním, to až moc. Prvním znamením je, že se na vás nemůže vynadívat. Já se nemůže dívat. A to, jak to vypadá, když se na chlap nemůže na ženskou vynadívat? No, furt na tebe čumí, prostě, furt tě prohlíží, anebo může uhýbat očima, jo, takovým tím jako pohledem prostě, jenom, jak že sklopí ty oči. Furt čumět, jako víte, já máš taky asi podle mě dva pohledy, že buď můžeš čumět tak jako, co to má, jo, začínáš u nohou, jo, jedeš pomalu k hlavě a říkáš si, ty vole, co to je? A nebo, tak to poznáš, ne? No, ale když jsi jako nabuzená, tak si to občas můžeš vysvětlovat tak, jak si to přeješ ty. Je takhle, to je pravda. No tak to se možná, k tomu bys potřebovala další bod tady z článku, jak teda poznat, že se líbíme nebo že jsme zaujali toho partnera, je, že se směje vaším vtipům, i když nejsou moc vtipné. Tak to je blbý. To já znám. No, to se může stát, že člověk není vtipný na rande. No, ale je hrozně divný, když se tomu ten blbec tlemí, jak je idiot, ne? Nebo? No tak to právě ti chce dát najevo, že se mu líbí, že sice seš úplně trapná, ne. Ale... A nebo ty jsi zjistila, že on má úplně debilní smysl pro humor, protože ty tam meleš celou dobu. No jasně, kraviny. A jemu to stačí, dementovi. A jemu to stačí. Tak jako, co s ním budeš dělat? Tady Verča nám radí, jak poznat, že po nás chlap prahne, nebo nás minimálně chce aspoň souložit. No ne, já neradím, já jsem samozřejmě vykoukala v telefonu, že jo, tyhle ty jako, ale přijde mi, že to docela jako sesedí, jo, jo. Že tak třeba můžete to poznat podle toho, že ten dotyčný vezme vaši dlaň a snaží se porovnat jeho dlaň s tou vaší dlaní. Takový to prostě, jak se dáváš... To prostě počkej, jestli se ti tam vejde. Jestli... To už je hodně jako intimní. Někdy by vzal na první schůzce u večeře frajer dlaň a porovnával si moji dlaň s jeho. To je divný. Fuj. Tak to neznamená, že to je takový. Dobře, ale že to aspoň pozná, že tě chce, jako podle toho. No právě jak sliskej, ne. Ještě to jsou potí ruka určitě. No, ježišmarja, a ještě je. A co to není na prvním rande, třeba jste už spolu byli párkrát na rande, ale ty ještě seš furt upejpavá. To je jedno, mi přijde. A on už neví, jak ti to má dát najevo, že prostě by teda chtěl něco víc, tak ti vezme tu slapu. To je strašně patetický gesto. No, je, no. Ježiš, to mě připomnělo. No, ještě by si mohl volíznout prsa, něco ti utříct ksichtu třeba. To jsou takový trapné situace. Ježiš, holky, já vám pak musím vyprávět o jednom rande, co jsem si vzpomněla, jsem vám neříkala. Teď už dlouho nebylo, ale kdysi dávno si pro mě chlapec připravil normálně na prvním rande bojovou hru. Jako šipkovanou. Ježiš, to je romantický. Ne, není. Tak to se dáme za malinkou chviličku. Posloucháte Evropu 2. Posloucháte čtvrteční Late Night Show 3 v jednom na Evropě 2. Verunka tady načala téma, jak poznat, že má chlapec o vás na schůzce zájem, jo? A například tady jako vyčetla, že třeba když chlapec porovnává vaši ruku s tou jeho, že to je takový jako hezký, intimní, že vidíte, že teda... Já mám s tady těma snaživýma chlapcema, patetickýma, neblahou zkušenost. Jednou mě pozval jeden chlapec na rande, já doufám, že to neposlouchá. Je mi to líto, ale v životě jsme se neviděli. Jo. Aha. A on asi chtěl vymyslet rovnou teda něco takového jako... zajímavého a jako intimního. Řekl si Štíbrová, to musím zaujmout.
No, tak vymyslel šipkovanou po Praze. Jakože jsme sešli jsme se na jednom místě a tam bylo, a tam on stál s růží, jo, kterou mi jako dal. Ale to bylo poznávací znamení. Já jsem věděla, jak jako vypadá. Ale věděla jsem, že jako už tu chvíli je průšvih, protože jemu se klepala ruka, že mi tu růži předával a tekly mu tu čůrky potu po čele. A teď měl chudák připravenou tu bojovku na mě a věděl, že vlastně průser, že mi není schopný pořádně ani dát tu kytku, na tož mi říct pravidla hry té bojovky. Nech to. Takže pod tím stromem prostě byla výchozí stanice. Teď se mi začala tam vysvětlovat, kudy jako půjdem, že mám hledat šipky a vždycky, když na zemi najdu jakoby znak obálky, tak tam je nějaký úkol, jo. Jsi hrozný ignorant, ne, to je romantický. Ale na to musíš mít jako koule to podporu províst, jo. A ne, že prostě on byl úplně z toho chudák v nervu, že se mu to jako nepovede. Teď já samozřejmě, jak jsem se snažila být hrozně milá, aby on se uklidnil, tak jsem taky byla tak jako divná. Splnila úkoly. Já jsem skákala po jedné noze. Prostě tamhle jsem hádala jako slovní šibenice. Jaký tam byly úkoly teda? Třeba? Takový to doplňování nějakých křížovek a tak. Takže já měla... Zbírání šišek. Ještě já měla, tak krávám, zažerem na večeři, že jo? Jenže do té restaurace to trvalo ještě 5 úkolů, ty vole. Teď on si často taky nepamatoval tu odpověď, takže jsme to, ale to bylo hrozný. No, takže... Ne, ale je pravda, že asi kdyby přišel frajer, který by tě zaujal hned na první chvíli dobrou, tak si řekne, že to je nejromantičtější rande tvýho života. Jako zájem měl. No. Tady jsem poznal, že chlapec má určitě zájem, ale ty ho vzal to z blbýho konce. Ale tohle to podle mě můžeš udělat až ve chvíli, kdy zjistíš, že ten zájem je v obou strany. Udělat bojovku prostě. A že mi jdou křížovky. Ladíte čtvrteční Late Night Show 3 na Evropě 2. Nyní nám tady vyprává zajímavý příběh z jednoho jejího rande, té z dřívějška, jo, který úplně nevyšlo. No, přátelé, pokud byste... Takhle, je dobrý si teda poznamenat, že bojovky ne, jo? Ne pro Štíbrovou. No, ne, a ne v případě, pokud nezjistíte, že ta druhá strana třeba nemá... Rada hry. Hry, ale musí to být oboustranný, jo? Pak no, ty bojovky třeba... Hele, mě kdyby Pepíček připravil bojovku a na konci potom té bojovky by jsem dostala nějaký dárek, tak jo. Ale Pepíček by to třeba uměl podat. Jako, že by se tě přitom nebál a netekli mu čůrky potu po... Mé Pepíček má sebe vědomí dost velký, no, ta nasrání. No, přátelé, pokud jako tápete a nevíte teda, jak poznat, že někdo má o vás zájem, a nemusí to být jenom tak, že jdete na nějaký první rande, tak to už je jasný, že pokud jdeš na první rande, že ten člověk se ti asi nějak líbí, že zájem má, ale to je to i myšleno tak jako, že celkově prostě jak poznat, že třeba tvůj kolega, jo, najednou o tebe má zájem, ještě než tě pozve na rande. Pozor, tak třeba, co je do mě, není pro mě. Tak člověk, s kterým sedíš v tramvaji. Já to nejsem stromý, tak... A ty jo? Ne, samozřejmě. Jsem blbá. Samozřejmě. V dnešní době koronaviru já jsem jezdila. No tak to já taky, ale v dnešní době koronaviru tam se toho bojíš, jo. Ale třeba, abych se vrátila zpátky k tomu tématu, jo. Takže vám ten dotyčný nabídne, že vejkačky, ale že je nabídne jenom a vám. A to se právě úplně nejsem jistá, jestli tady to téma nemůže trošku zavést. Tak samozřejmě, že nevstane od stolu a neobejde restauraci se žvejkačkama, že jo? Tak když sedíte dva u stolu, tak ti nabídne žvejkačky jenom tobě, doufám. No, číšníkovi nebo komu? Já takhle ne, když jste třeba v partě, v hrozečku lidí. A si ti táhne z držky, tak ti prostě, tak si jako tak řekne, ty vole, jak já jí to asi. No právě. Tady tak, nevím, jestli bych si vyřekla, že to je jako znamení, že se mu líbím. To bych si řekla, ty vole, já se stáhne z no, protože my to děláme taky, že jo, když někomu táhne z držky, jako nabídneme žvejkačku. Já si pamatuju, když jsem chodila ty diskotéky a vždycky jsem ploužila s nějakým chlapcem a náhodou tam byl tady ten problém, tak jsem vyndala. Ty se na žvejku, dáš si taky? A on, ne, nechci, ne, dobrý, no, díky. Stále probíráme, jak poznat, že o nás má chlapec hlubší zájem. Je tady toho spousta, prostě těch signálů je fakt jako mraky, takže pokud to prostě nevidíte. Tak jo, třeba jestli vám kamarád nějaký váš hrozně pořád často lajkuje fotky na sociálních sítích, jo, nebo komentuje, tak zřejmě tím projevuje nějakou náklonost. Holky, jste to mohli říct rovnou. Teď si furt něco lajkujem. No, tak to je takový to nebolí. Jako aha, takže jsi tam měl nějaký lajky. Aha, takže to nemůže být jenom, nemusí být jenom znamení toho, že se mu líbí, ale že mu je tě líto. Jasně. Říká, hele, on to nikdo nelajkuje, já jí to lajknu. A nebo chce od tebe, abys to lajkla taky. Jo, jako like for like. Třeba, abys mu lajkla fotku s jeho novou holkou. Třeba. Jo. Jo. Nebo, ale tohle to si myslím, že jo, holky, že tady ta rada, nebo tip na to, jak poznat, že o tebe má nějaký člověk zájem, tak může fungovat. Posílá vám opilecké SMSky nebo rovnou volá. To tak jako podle mě je, no, že člověk v tomhle se odkopil vždycky, že jo.
No, ještě bych se to nezaměňovala s nadržeností, jo. Pozor, oni chlapi, který potom, když se opijou a jsou nadržený, tak ti taky volají a vypisují a pak vystřízliví a už se zase nevozvou. No, ale napsal tobě, jakoby, jo. No, a protože ví, že ty jediná přijedeš třeba. Holky, máme takovou jako poradnu, jo? Protože vlastně radíme tady, jak poznat ty signály, pokud má o vás opačné pohlaví, nebo i to stejné pohlaví vlastně, aby jsme tady nikoho nediskriminovali, že má o vás zájem, jo? Tak jak to poznat ještě třeba předtím, než vás pozve vůbec na první rande. Tak holky, tady posledním bodem je, že si s vámi bude klidně povídat celou noc, i když brzo ráno vstává. Jo, no, otázka, jo, jestli čeká jako na sex, protože takhle, jestli se s vámi bude povídat celou noc a pak je ten sex, tak tomu rozumím. Jo, to nemusí vůbec být o tom, že nějaký zájem. Ale jestli si i po sexu se vám bude povídat celou noc, tak to už je třeba i láska. To může být třeba i četování. Pamatuješ si, Marťo, my jsme byli spolu na Floridě. Ano, pamatuju. A já jsem si s ním vlastně psala 8 hodin denně. No, ale jemu bylo úplně jedno, kolik jakoby tady v Čechách je hodin, jo. Jemu vůbec nedbal. On teda potom sice neexistoval, jsme zjistili, že to byl nějaký fejkový ten, ale... Ano, měla jsem toho samého chlapce. Ale evidentně jako nějaký zájem tam byl, když mu bylo jedno, že prostě je noc nebo den, jako... Nemusel vůbec spát, evidentně. Možná jich bylo teda víc, jo, že se střídali u toho počítače. Proč ty vole, jsi štěbrovku? Ona je neúrostná, to už nejde, ona sice furt povídá. Ty vole, ona je na Floridě, tam je hezky, ty vole, sluníčko, ty vole, a ona si se mnou furt píše. Ona úplně si to nějaká vyčpila, ty jo. Ještě bych tady holky doplnila možná to téma, o kterém jsme se tady celou dobu bavili. Jak poznáme, že má chlapec o nás zájem, jo, tak pak je tady ještě speciální kategorie nás matek s dětma. Svého času single. Já jsem třeba na Péťovi poznala, že má enormní zájem, takže on se začal zajímat jako o moje dítě a o to, jako co potřebuje. A když mi něco vez, tak vez něco pro nás oba, jo? Nebo prostě někde byl, vzpomněl si, že mám ještě dítě, že jo? Tak prostě mu taky jako něco koupil, jo? Nebo si všimnul, že Máťa má už jako... Malý boty, jo? Už mu z toho koukají prsty, tak třeba šel, koupil mu nový. Tak a to vidíš, že pak se zavolal sociálku. Vidím, že se s tebou jako nechce jenom šolíchat, ale že s tebou má opravdu mást. Peťa byl odvážný, musím říct. No. Peťa do toho teda skočil. To málo, který chlap zvládne tohle. Je fakt, no, že už po týdnu s náma bydlel. Jo. No. To je hezký. No a jak se to dopracovali? My jsme to dopracovali k druhým dítěti. No. Takže tak. Takže to má prostě happy end, i dnešní vysílání má, přátelé, happy end, takže nevěste hlavu prostě na každým. Jak se to říká, že každý barák nebo každá nemovitost má svého kupce, tak to, že každá, že kupuješ teďka barák. Každý pole má svoji sekačku nebo něco takového, každý obilí má svůj kombajner. No, každý partner někomu k sobě najde někoho, víš, jako, že pozbudíš. Každá matka má svůj... Svýho Péťu. Každá matka má svůj... Svýho kupce. Svůj ten, jak se to říká? Klíč. Podhajzlu. Co to je? Noflík? Takový to. Láhe vína. Ne, hřebík. Matičku, šroubek. Šroubek. Tak kufru tohle. Dobře, ty čmaňo, dobře. Kufr, co to je? Každý šroubek má svůj matičku. Ano. Tak, tím jsem to chtěla takhle jako hezky uzavřít. Že šroubek má svoji matičku, že nevěste hlavu prostě, i na vás ten váš šroubek někde čeká. Nesmíte mít strženej závit. To pak nemůže vydržet. Ne. To se neutáhne. To se furt protáčí. Takže vám při. To je blbá. Přijeme krásnou dobrou noc. Krásný víkend. Dobrou. Yeah.